No tak já si ještě vyberu tu klasu. Jedu za Archera, vás tam všichni pokosím. Spy. Hej, má něco ta Katrin? Jo, dobrý. Spy, a to si děláš srandu, Katrin? Ach jo, teď vás vůbec neuvidím. No, super, úplně super. Já jdu zoomovat, ne kecam. Ne, tam nejdu. Takže tvoje paštíka tam jde kolařík, jasně. Jo. Jana. Meloun? Jo, vážně, kde? Dal bych si. Ty vole, nějaký pozor nám tady chodí. To nemá cenu, vy jste všichni spájové a já Archer a vůbec vás nevidím. Pomoc! Pane bože, já se vás bojím. A teď bojuješ o holý život. Hej, nějaký buzera tamhle jde. Zapte ho! Sakra. Adam, ty buzna. Sakra. Sakra, kde se to odpojilo. No, takže jsme zpět, protože kreten Adam mě zabil, že jo? Že jo, Adame? No, tak jo. Jdu za spy a budu se tam vám schovávat, abyste mě neviděli. Maritě, to je jasné. Já nejsem žádný začátečník, já jsem profík. Tak si dávej pozor na pusu. Tak, teď už tě nikdo nenajde. Ale tyjo, Adame, ty děláš strašnou chybu. Ty? No tak vidíš tady jako nějakýho jinýho Adama? No ty jo, on na sebe kouká, jo? To je asi hnusnej pohled, že jo? Hej, proč má moji hlavu? Ten prasák má moji hlavu. No ty pípo. A proč tady někdo běhá, má moji hlavu na hlavě? Oh my god, to si ty Jančus? Katrin, ty děvka. Kde? Cože? No tak teď... Oh, já si zapnu Ečko a vůbec se tam nevidím. Já jsem Chris Angel! Záběr! Oh. Jak? No ne asi ty vole, celou dobu. Ne, kecam, nenatáčím. Vítejte v pořadu, napálil jste se, už natáčím, hovado. Oh, fail. To zavolí. Tak kde je nějaká ta děvka? Katrin, ne děvka, chtěl jsem říct kočka, jo? Kočka. Pohodě. Ty chcípáku. Co tady mluvíš? Ty vole. Longrik. Ještě ti zatleskám, ty. Já jdu skočit do vody, jestli mi to něco udělá. Jsem ve vodě. Nic mi to nedělá. Cože jí děláš? Ty tě nevidíš, já jdu skočit do lávy. A teď záběr na lávu a pavučiny. A teď... Ups, do lávy. Počkej, proč mi to něco dělá? Aha, už tě to zabilo. To byl... Oh! You don't say, když jsem umřel. Jsem nešáš. Mě se to s tím natáčením vlogu jako svině. Teď chcete natáčet někdo jiný? Kde máš to, čím natáčím? Nebudu zveřejňovat moji značku. Už to nejde jako. Prey is already in progress. Vy jste na mě nepočkali. Vy prasat.
Trochu, protože je to hacker. Ne. Jo, jasný, já vím jaký. Tady u té lávy a... To tě vymrští nahoru, Kolařík, kdyby už něco. Hele jo. Já divákům ukážu, jaký mám úplně dia. Wow, neuvěřitelný. To je diamantu. Jdem ven, jo. Proč se nevidíš ty sportové? No, tak si vyhrál, vy jste borci. Ty jsi upadal Lambera, Kolařík, je ti to jasný? Protože seš... Jo? Pojď za něco na... Ježiš, já se s Katrin, ne? Já jsem se Sandy. Albino, jo, hej, ona se mi odpojila. Ne, Sandy, To je špatný. Hele, Sandy je tady. Sandy. To počkej. Ahoj, koťátko Sandy. Já napsal ahoj, koťátko Sandy. Ona už zapla... Boj a ani mi neodpověděla. Miss Severní Karolíny. A teď zase pohled na to, jak jsem neviditelný. To diváky úplně láká. No, co? Longrick tady furt říkal, abys nebyl spy. Láva, proč hoříš, Longrick? A proč jsi neviditelný? A proč jsi teď někam skočil? Sandy tě hledá, chudáček Sandy! To zavolí. Ne, ona tě nevidí, ona je úplně blbá. Sandy. Jo? A kde přesně dal kraj? Hele, Sandy napsala, no, Sandy dáš. Ty vole, teď jsem jí psal. Sandy dáš si se mnou sex. Tak. Hej, to jsem napsal já, ty úchyláku. Sandy dáš si se mnou sex a zveřejním tě ve videu. Tak. Omega, proč? Sandy, dáš si moc sex, zveřejním tě ve videu. Já tam nejsem. Jak ho vidím? Já jí to tady píšu, tyjo, a ona nic. Já tady na ní budu čekat. Hej, kdo nám rozgripoval hlavu Lolka? Teda Goga. Jo, Goga. Někdo mu tady ukous držku. Jo, 3 broky ukrát. Sandy. Jo, Sandy. Sandy to byla. Hej, není už to 10 minut, Jarčus? Tak vy řekni za minutu. Počkej, ještě opravím držku Lolka. Teda Lolka, Goga, pardon lidi. Goga. Ne, Gogo, věřím ti, jo, opravil jsem ho. A tamhle dáme záběr na velkého Goga. A vidíte, sexy, ne? Dobrý, už je. A tak, já se s váma dneska rozloučím, lidičky. Tady Adam se s váma rozloučí taky. Longrick, ty ne? Longrick, ty ne? Takže Longrick je buzna, že jo? To vidíme, takže ten se nerozloučí. Takže nashledanou. Nashledanou. Doufám, že to bude mít hodně lajků a komentů. Jestli ne, najdu si vaše babičky. Je vám to jasný? Nazdar.